která vystihne vše, co vám na dotyčné osobě nejvíc vadí. Vlado a Honza napíší báseň sobě navzájem. Na přípravu básně máte půl hodiny. Po zaznění gongu půjdete na terasu, kde budete u bazénu postupně obecenstvu recitovat. Představte se pod svým uměleckým pseudonymem a uveďte název vaší básně. Dejte si práci s přednesem, není totiž důležitý jen obsah, ale i forma. Báseň by měla být emotivní a silně subjektivní. Minimální délka básně je 10 řádků. Buďte upřímní a nezapomeňte na to, že finále se blíží a diváci vás bedlivě sledují. Papíry a tušky si vyzvedněte v zásobovací místnosti. 10 řádků na každýho? Na každýho, Luci? Jo. Ty kokos, ty já neumím. Já šlu pro tušku na oči. Já vám jdu pro tušky a papíry. Jo. Protože 10 řádků, to si nepamatuju. To jsem skleróza teda. 10 řádků. Tady si vezměte. Asi 2 si máme vzít každý. Já to zvládnu na jeden. A když ne, tak si dojdu pro druhý. No, já jsem jeden, pak jsem... Skládáte 2 nebo 1? Dvě, on zvládne tebe, Anna. Ty kokos, já jsem nikdy neuměla skládat básničky. Zase nejsem žádný básník, jo. Ještě tady, v poslední fázi, kdy mi to vůbec ne... Ty vogo. A co je můj umělecký pseudonym, vyvolená pája? Ne, si jam srandu. Je hezký Bob Dylan. Že... Já to vymyslím, ale když nebudete mluvit. No. Víš. Jak vypadá Bob Dylan? Je hezký, napiš to tam. To má být pohlahový, že? Mhm. Dobrý den, vážení a milí diváci. Měli jsme napsat básničku a kritiku na Vlada a na Honzu. Já začnu u Vlada, ale já to budu chtít trošku odlehčit, tak to začnu trošku repovat, aby se to tam ještě hodilo, jako jo.
Když jsem přišla poprvé do vily, Vladovy Les Péřiny, žili jsme tady v jednom domě a já se kvůli ty kritiky nechci otáčet ve svém hrobě. Řekli jsme si vše do očí, ale jak ji vidět, tak to nestačí. Berte tu kritiku jako radu, protože i já přijdu na řadu. Někdy mi připomínáš samu sebe a proto se po sobě tak vezem. Máš hysterické záchvaty, proto se často taháš za vlasy. Často říkáš a chováš se tak, co vlastně sám nemáš rád. To, co ty sám nesneseš, ale když to děláš ty, tak se nad tím povzneseš. Své přátele tím odradíš, protože se při každé hádce vypaříš. Žárlivost ti dává klapky na oči, protože se ti přitom hlava zatočí. Já jsem to chtěla trošku udělat ve formou. A ještě na Honzika, jo? Takže Honziku, teď ty. Honziku, na tebe můžu říct jen malou kritiku. Někdy z tebe mluví závist a přitom skoro vůbec se nesnažíš. Sliboval si velkou show a místo toho se válí žen s Evou. Tak se už konečně prober, nebo taky můžeš prohrát velkou reality show. Díváš se jenom za sebe a přitom máš šanci jít do nebe. Zahoď tu svoji sladkou tvář a začni už konečně bojovat. Zkus se tady sám na sebe podívat. Zkus se taky sám na sebe podívat, nebudeš tady přece umírat. Zapomeň konečně na Vlada, protože i ty chyby máš. Často se díváš na druhé, ale přitom si zapomněl, co jsi slíbil poprvé. Nikdy neslibuj to, co nemůžeš splnit, protože při své nezralosti to nemůžeš ovlivnit. Já jsem se pobavila. Může jít někdo, prosím, kdo nebude zpívat, protože já se bojím, že teď pojedu v rytmu jejího rytmu. No tak já mám jít. Někdo, kdo nebude zpívat, protože já teď budu jak ona. Ty to máš dlouhý. Já jsem to chtěla být originální. My jsem si říkal, že budeme všichni rapovat. No právě. Lůšovačka Šárovcová přednáší svou první báseň pro Vlada. Já už mám nervy. V pohodě. Jako malá holka dívala jsem se na TV. A představ si, na koho? No přece na tebe. Každý večer bojoval si ve vile a na svou povahu nechytil si jen srdcevé. Lidi ti věřili, lidi ti fandili, lidi se modlili za tebe. I naivní holka z vesnice své sny má a proto za tebou se do TV vydala. Chtěla změnit svět, možná změnit tebe. Změnila však prostředí a tím změnila sebe. Seděl si na křesle a koukal ses do nebe. A ona tu byla pro všechny, dokonce i pro tebe. Výbuchy emocí, výkřiky do tmy, to je vše, čím dokážeš svůj názor najevo dát, tak tomu se, hochu, musí moje duše smát. Problémy štěkáním, prskáním, kydáním hnoje se fakt řešit nedají. Tak bacha, hochu, ať lidi novýho hrdinu nehledají. Ty to bylo drsné. A já si odklepu. Takže Lůšovačka Šárovcová přednáší svou báseň pro Honzu. Ty vogo. Oči ti zářily, pusa se svála, já se tě, chlapče, tak trochu bála. Lidi si... Počkej, ještě jednou. Ještě jednou. Takže oči ti zářily, pusa se svála, já se tě, chlapče, tak trochu bála. Tyhle kluky já moc dobře znám, lidi si ovotaj a pak bye bye. Přišel si mezi nás do našich životů a přesně podle scénáře stál tu gentleman jak ze školního slabikáře. Svaly hrají, hezká slova, holky klesají v kolenou. Tohle borče, ale zkoušej si na jinou. Ty vole, mě se klepe ruk. Já jsem Luca z vesnice, co svůj názor má a nezlomí ho ani krása tvá. Jenže mluvil si, hrál si a najednou si byl jako každý z nás. Pro mě seš jen mladý kluk, co život miluje a na zeď své sny maluje. Mou podporu však už tak dávno máš, jen bacha, pouze sny, krále téhle soutěže nezdoláš. Teď si vidět rvačky, boje, hrdinské činy, nejen silácké postoje. Kluku, ty na to máš, za hezkou tvářičkou, moc dobře víš, se teď už neschováš. Sorry, já mám hrozný nervy někomu. Hlavně mi asi naposled, ne, to necháme.
No tak to je jedno, ne? Nebo... Tak jeď, Tak běž, no, to je fuk. jeď, No tak to je jedno. Takže báseň o Vladovi od Evči. Ty kokos. Ze začátku soutěže pevně